kávu a drhnu na šobra. Dneska pojedeme sekat a já teď dočistil kombajn. A teď jdu nastartovat za plnou mlátičku, aby ten bordel jakoby odsaď se odsaď dostal. A jak mě musím zvednout tamhle ten čelní ten a tu lištu, aby tam mohu dát kameňák. No a teda já si do toho dám, no. Dobrý. Tak to jdu zkoušet. Tak na tý trojice asi se uklidní páka, ty jo.
Jít už tady